Ahoj Pařeni, zdraví vás Roda z Pařenskýho ráje, vítám vás na dnešním streamu. Zahrajeme si Poldu, jo. Už jsme ho tady jednou hráli, ale teďkon je taková výjimečná situace, protože první Polda, mluvíme teď o tom úplně prvním, který to všechno začal, se dostal na Steam, jo. A je to ještě v trošku vylepšený edici, řeknu v čem, tak se na to těším. Dáme si intro. Tak ahoj, já vás všechny zdravím a vítám na tomto streamu. Zdravím tady Jakuba, Pavla, Mišáka, Luba, Honzu, Goldmove, Pavla, Marpana a další. Stridera třeba, Duba. Nastavit generování pařkojnů, jinak co se týče pařkojnů z Itálie, asi budu připisovat o víkendu. Dneska jsem byl darovat plazmu a zítra musím do Alzy, takže nestíhám. Ale stream zítra bude, ale pařkojny taky dostanete, jo, nebojte se. Teď co máte dostat. Tak. Interakce zapínám taky, soutěže, vykřičník, ahoj vykřičník, Loto. Mělo by to být už všechno puštěné. Tak a cože budu hrát zase Poldu? On totiž včera vyšel na Steamu. Jo. Spousta dílů už tam je, ale úplně ten první, kterým to všechno začalo, na Steamu chyběl. Jo. Takže když bychom to měli shrnout, jaký hry jsou teď v rámci série Poldy na Steamu, tak jako první byla přidaný díl 6. Polda 6. To bylo v roce 2016, 7. října. Potom dlouho nic, až v roce 2022, 11. prosince, Polda 3. Potom 12. prosince, tedy za rok a jeden den, 2023, Polda 2 Remaster. Ale ještě vlastně jsem přeskočil 14. dubna 2022. Ten byl ještě před Poldou 3 a to byl Polda 7. Vlastně zatím dosud poslední díl, ten je nějaký na Steamu. No a tak to jsme vyjmenovali teda 3, teda 2 remaster, to je ten poslední, 3, 4, 5 chybí. A pak máme 6, 7, teď máme jedničku, takže už chybí na Steamu jenom 4 a 5. Jo. Tak to se snad taky dočkáme. Jinak Polda 1 má dokonce i anglický titulky, ale dubbing zůstává český. Takže, a přitom ten je nejvíc, jo. Ale ve světě série Polda nemá takový zastoupení jako fanouškovský jako u nás samozřejmě. Takže. Ale já mám pocit, že některé díly Poldy měly snad i anglický dubbing. Tady je teda angličtina titulky, pokud chcete, ale to jako Češi to nechtějí, že jo. Ty chtějí to hrát. A i ty titulky se dají vypnout, že jo. Když to má dubbing, tak já ani tolik nepotřebuji. A my to budeme hrát hezky česky a s dubbingem samozřejmě. No, ještě taky se sluší zmínit, že na Hit-Hitu teď běží stále akce, kdy můžete podpořit 8. díl, jo, nově vznikající. Takže Polda bude mít. A ten má být zároveň i takovým rozloučením s Luďkem Sobotou, který už je přece jenom starší a je to pro něj ten dubbing náročnější. Tak on už v 7. tam neměl za z toho tolik mluvení, že tam vlastně byl ve dvojici ještě s tou jednou parťačkou, kterou nevím, kdo namluvil, tak nějaká asi herečka, kdo jiný. Takže nevím, jak to bude v osmice, jestli taky asi nejspíš bude mít parťáka, a taky asi nebude mít za toho tolik textu namluvení. Jo, a má to být takový důstojný rozloučení s ním, prej. Jo. Takže jestli chcete, můžete na Hit-Hitu podpořit nejenom Pařanský ráj, jeho studio, ale i série Poldu. Nebo respektive 8. díl Poldy. Tak. A teďkon bych vám stručně řekl,
jaký rozdíly teda tam hlavně jsou, jo, co je tam nově vylepšený, přidaný. No jinak Polda je jedna z nejpopulárnějších her vydaných v Čechách, no s nezapomenutelným dubbingem Luďka Soboty, Petra Nárožného a Jiřího Lábuse. Vydáme se po stopách tajemného únosu v obce Lupany, máme uniformu i zbraň, nejsme zrovna svatoušek a proto vezmeme zákon do vlastních rukou. Tato detektivně komediální parodie, namluvená předními českými komiky, v hlavní roli Sobota, jak se zmínil, Lábus, Nárožný a další. Hra obsahuje velký počet postav, neobvyklé množství detailů, detailní animace, logické zápletky, víc jak 250 kvalitních zvuků, příběh se své rázným humorem. A teď to důležitý. Oproti původní verzi navíc obsahuje možnost zobrazení návodů. To jsem cenil už na Poldy 2 Remaster, že se to dalo vyvolat. Možnost zobrazení aktivních míst v akci, tím vám velice usnadní hledání. Jo, možnost zobrazení aktivních míst v lokaci a aktivních předmětů v inventáři. Dále tutoriál a možnost urychlit Pankráce dvojklikem pro hladší průběh hry. Tak, hra vyšla včera na Steamu a stojí lidových 100 korun. 4 eura, to je krásný. Jo. Odkaz na to máte pod naším videem. No a kdybychom to měli shrnout v bodech, takže má to 45 interaktivních postav, 280 minut skvělého dubbingu předních českých komiků, 35 lokací v různých prostředí, vynikající stylová grafika, velké množství předmětů, zajímavá detektivní zápletka, logické úkoly a kvalitní hudba a zvuky. Tak, to by bylo, co se týče úvodu. Teď zkontroluji, kdo vyhrál naše loto a můžeme jít hrát. Já koukám, že Strider je druhý výherce, má 50 pařkonů, gratuluju, Michale třetí, má 20 a vítězem se stává Jakub Macek, má 100 a je člen. Děkujeme za kouli, kulturní vložku, Jakubovi zatočíme kolotočem. To je hodně štěstí, držím palce. Nejde nějak zvuk, co kolotoče, že jo? Nějak to neslyším. To aby nám zvuky fungovaly, protože nám nejde zvuk. Zajímavý. Pajda padla, ale interakce, zvuky tady jdou, na kolotoči jsem to neslyšel. Pařkojně se točí. Tak jo, tak Pajdu ti připisuju, gratuluju. Tak, Jakub Pacek má 50. Kupujte se loto, zatím jenom 5 pařanů si koupilo, vítěz. Bere vše. Bere 1000 pařkojnů. Takže Jakub Macek, připisuju ti tu pajdu, takže budeš mít teď 87 492 pařkojnů. Měl jsi 42 na konci, máš 92. Tak. A můžeme na to jít. Tak, je to verze 1.20, já to překrývám tu verzi, jo. Podíváme se do nastavení, tady nehraje žádná melodie, já jsem se předtím lekl, jestli nemám vyplay zvuk, ale pustil jsem jinou hru a tam mi zvuk šel, takže asi takový netypický, být v menu bez zvuku. Nastavení, hlasitost, asi dobrý, zvuky jsou nejhlavnější, teda hlasy, ty jsou nejvíc. Grafika, zachovat poměr stran, můžete si to dát 4:3, nebo to roztáhnout, zkusíme to roztáhnout. To bude vypadat. Jazyk, systémový, čeština, English. To je zajímavé. Systémový podle toho, jak máte nastavený Windows. Nebo jak to myslí? Asi jo, podle systému.
češtinu události. Tak. Plná verze, co je plná verze? Jo, tohle. Aha, tvá hra byla ověřena v našem systému a můžeš ji tedy v klidu hrát celou. Děkujeme za podporu a přejeme příjemné hraní. Jo? Vidíš, nemám žádnou pirátskou. To se dá i takhle zkontrolovat. To je hezký. Se to asi ověřuje online, hele, asi. Nějak se to ověřuje. To, co by se stalo, kdybych na to klikla. Ta tvoje verze je pirátská, ty vole. To bych musel dokazovat, že to fakt mám asi. A ještě, že takhle, ty vole, to by za mě udělal zvoně. Tak. A asi to z grafika. Dobrý, to už jsme prošli. Napověda další, popis ovládání. No, máme takhle, no, to nepotřebujeme, to zvládneme. Návod k příběhu, ten zřejmě půjde samozřejmě vyhodit i během hraní. Návod, autoři. No. Tady tohle to bylo za zimou. No. To ještě pan Svoboda, myslím, v týmu nebyl, nebo nevím. Vím, že to převzal až později a teď vlastně to má na starost jako šéf. Tak. Takže nová hra. A vlastně ty práva na to, že jo? Jinak by to asi nemohl. Já doufám, že půjde ten zvuk. Ten. Jo, je to dobrý. Jde nám. Zdravím všechny. Díky za lajky, dejte like. Máme málo lajků, dejte. Česká hra, klasika. Největší kaliber. Možná je to nahlas až moc. Tak. Mám to stišit. Určitě mít Ondra někdy se mnou stream zase bude. Dneska se omluvil, že nemůže, je středa, to běžně má chodit, tak snad příště přijde. Dneska jdete pozdě, pane Šmejkal, bohužel zavírám. Si přidám asi to zase. Dobrou noc. Myšku. Marie. Jene, pomoz mi. Celý den mám takový pocit, že mě někdo sleduje. To je zvláštní, já taky. Víš co, raději půjdem dneska přespíš u mě. Dobře. K dohodě by však přeci jen mělo dojít, dodal tiskový mluvčí. A nyní zprávy z regionu. Ve včerejších večerních hodinách byli v obci Lupany uneseni dva místní občané. S nejnovějšími zprávami se přímo z Lupan hlásí náš přelétavý zpravodaj Čeněk Dlabas. Čeňku, prosím, máš slovo? Něco mi tam chrvastí. Sakra. Dobrý večer, vážení diváci. Jak už Sláva naznačil, hlásím se z Lupan, městečka nemastného neslaného. Není proto divu, že když zde za záhadných okolností zmizeli včera večer dva řádní občané, Janka a Marie P., rozvířilo to obecné dění celé obce. Jediným známým svědkem únosu je jakýsi důchodce Ash, jenž je ale ostražitě hlídán svou ženou. Ani policie nemá dosud žádnou valnou stopu. K případu byl přidělen jakýsi policista Pangrác. Neznám ho ani já, ani Sláva a vy, vážení diváci, už tu plemne. Fotografie tohoto policisty by měla být zveřejněna v průběhu reportáže, abyste si, vážení diváci, mohli sami udělat obrázek, jak to asi může celé dopadnout. Z Lupan pro televizi Vado, Čeněk Dlabas. Já děkuji Čeňkovi, že mě namoče do dalšího průseru, protože tu fotku fakt nemůžeme najít. A je, tady je. I jak vidíte, vážení diváci, no nic moc. K dalším zprávám.
teda, mně je zle. Z čeho to může bejt? Že by to byla tréma, taky by to mohlo bejt z těch včerejších kotletek na hrášku. Jo, myslím, že to bude těma kotletkama. Včera jsem se jich vážně přežral. He, to vypadá dobře na to, že je to roztažený na 16:9, že jo? Já jako jsem to jako pozoroval už během toho, ty kacény a tak. A jako myslím si, že to dobře vyřešili. Na ty moderní displeje, jo. Náročně to tak jako dostáli. To je ten remaster, tam to vyloženě dokreslovali. To, co mělo jakoby. Tady to jako roztáhle, ale nevypadá zase tak hrozně, ne? Já bych řekl, že to je dobrý to. Nesil nějak jako upravo, že když dáte 16:9, jak se jeho proporce změní, aby nebyl jako roztažený tolik. Mě by to zajímalo, já se zkusím. Jak to bude vypadat? Pokračovat ve hře. To je takový, jo. Není to takový velký rozdíl. Ten text takhle vypadá líp, no. Tam je takový roztažený, ale... Za mě asi dobrý. Že jo? Jo, taky to může být takhle. No, dobře to vypadá. Já se kouknu k vám do chatu. Jinak děkuju Jakubovi, tady daroval členství. Honzovi, HansTV.cz, dostal členství od Jakuba. Díky Jakube, že jsi takový hodný. Poctivé adventury jedině ve 2D, píše Strider. Tady Michal miluje tuhle sérii a humor. Bez tak to je černý pivo, jo, bez pěny. Kofola, co jinýho. Máme českou klasiku, tak musíme pít českou klasiku, ne? Hlasy to už jsem zvýšil, teď už se nám bude vyhovovat. Goldmove píše, že jeho kolega má rovnaké prízvisko jako příjmení, nebo prízvisko je ze slovenčí příjmení jako já. Nebo jako křestní, jako Rudolf, že se jmenuje. Michal hrál Bloodborne, tak málem zmeškal stream, ale dorazil, to je hodný to. Milovník retra, tak aby nepřišel. Tak jdeme hrát. Nejprve se máme domluvit, jak zadávat povely. Je to jednoduchý. Půjdu, kam mi ukážeš, jo? Takže tutoriál. Tak dí. Ty vatek chodí jak posral. Jo, to je dvojklik. Jasně. Sebra klíč. Zdravím všechny paření, díky za lejčiky. Ahoj. Sebra mapu. Počí nevezme. Krásná práce, všechna aktivní místa ve scéně zobrazí. Jo, mezerník mám dát. Nejde to i zmáčknu na myši, prostředí třeba. Takhle jít zda mezerník, tam vidím všechna aktivní místa. To tam dřív nebylo. Mám pocit, to tam je jako taky novinka, no. Nebo co se dá kombinovat. Jo, funguje i prostřední tlačítko myši. Teď zkusil jsem prostřední. A to je fajn, to budu hrát jenom na myši, nemusím se na přiklánět ke klávesnici. No, takže tady zkusíme sebrat mapu, nebo tady vezmu tohle. Co to je ono? Pro zobrazení všech předmětů mám inventář, jako inventář. Jo, tady máme jít do inventáře. Nebo tady zajdu nahoru. Tak. No a když zmáčknu to kolečko nebo mezerník, tak mi to ukazuje, že se s tím něco dá dělat. Můžeme vzít klíč. To asi ten potřebujeme odemykat, ne? Jo, skřínku odemknu. Aha, ona je zamčená. Hele, bylo tohle i v jednice takhle?
nebo ten začátek upravili. Já si to úplně nepamatuju, že tam po mně otvírá skřínku, to já nevím. Povedlo se, předměty v inventáře se navzájem kombinovat stejně, jako bychom ho chtěli použít ve scéně. Zvládneš v inventáři použít nůž na sirku? Jo, no, tak použijeme nůž a strouháme sirku. Výborně, na závěr ještě několik typů. Můžeme provést inventáře, no, to nebudeš vidět, ale nemám obávka. Teď vzhůru za dobrotu, jsi dobře. A teď už si to můžu sebrat, čekl konečně. Tak dáme také aktivní konývku, si můžeme vzít. Hele, pamatujete si? My jsme to dohráli, tu poldu 1. Já jsem ho hrál na 2, myslím, nebo na 3 streamy. A popravdě už si nepamatuju, jestli ten začátek byl ten stejný, i to takhle tutoriálový, možná jo. Každopádně tohle takhle nešlo, že jste si to zjednodušili a viděli aktivně. Já musel jako blbec všechno klikat a zkoušet. To je takový moderní. Tu mapu bych si vzal. Tak. A tady ještě můžeme... Když zajedu... To tady nebylo vidět, co oko dát a on k tomu něco řekl. Třeba koukám na slona. Nebo něco. To on nemluví tady vůbec. Pankrát. Zavřít skřínku můžeme, tam nic nebylo. No to je asi všechno, tak jdeme pryč. Takhle, teď tam je dalekohle, tak se podíváme na babičku. To už bude mluvit, ale. V poslední době není s babičkou vůbec žádná řeč. Teda ta pleta se nezastavila ještě, to je jak to. Perpetuum mobile. Tak s babičkou mluvit nebudeme. Koukneme se, co dál. Tady to se dá otevřít. Plášť, to se nám bude hodit. Sirky si vezmeme. Můžeme je zase odstouhat. Štěnice. Nůž. Skřínku můžeme zavřít. Příručka pro kutilu. Jebák, tam nedošáhnu. Tak se stoupni na stoleček, ne? To nechce. Pohádky to asi na se zajímá. Tady sebra baterku z Walkmana. Bába nebude poslouchat. Myslím, že si toho babička ani nevšimla. No ona je hluchá, nevím proč si toho Walkmana pouští. Jsem někde slyšel, že nějak v Číně začaly vyrábět Walkmany, ale myslím si, že mají v sobě MP3. Ale jenom z nostalgie. A já si říkal, to není špatný nápad. Tjma. Nebo možná i kdyby začal vyrábět takhle kazety a mohli jste si to jako nahrávat, že by to mělo MP3 kazetu a jen tak z nostalgie, jo. Nebo já nevím. Nebo aspoň, aby to tak vypadalo, bylo to na MP3. Mě by to docela zase bavilo, pamatujete si tu dobu? No, ten, kdo si pamatuje poldu jedničku, tak si pamatuje Walkmana. Sluchátka, tyhle, Walkman, kazetka, tyhle. To byla doba. CDčka už nebylo takový, jako ten, to se nazýval Discman, myslím, nebo CD, Discman se tomu říkal, ne? To jsem měl pak taky, ale to už nebylo ono. Ale ty Walkmany, to byla klasa. Teda. Takový plastový byly některý, takový jako rozevírací, takový úplně. Teda. Pak byly trošku lepší tvary, ale ty první, ty byly takový koskatý strašně. Pamatujete si to? To už dneska taky se skoro nikdo nepamatuje. Teda. Jo a taky Fruko. Víte, že spousta už ani neví, co to Fruko je?
teď tomu říkají pitíčko. Ale že fruko, pak časem k tomu přidali i, že to bylo frujko, ale lidé stejně říkali fruko. No. Za nás to bylo fruko, tam to bylo napsané, jak někdo jiný tomu jinak neříkal než fruko. Dneska už se to nikdo nepamatuje. Dneska to je pitíčko. Takový uchylný, zdrobnělý. Sebrat zvon, vezmeme zvon. Tak, pročistit umyvadlo, můžeš rovnou se zvonem. Třeba tam něco najde. Jo, vlasy. Děláme asi genetickou tu kontrolu. To jsou bábě vlasy. Koho jiného, když tady je bába. Pustit vodu. Voda teče. Zastavit vodu. Se potřebuje vodu. Tak můžeme. Tak, to máme asi všechno. Ne? Můžeme zalej kytku možná, ne? Máme tam konev? Jsme mohli zalej kytku. Že není něco na kytce tam? Tam tady vidím něco, že tam něco je, ale neukazuje mi to. Zkusíme zalej kytku své. Tam mám pocit, konivku mám. Tam vezmu konev. Musím také vypnout ten inventár. Nejdřív pustit vodu. A teď použít konev. Napuštěnou vodu. Nejde. Nebo takhle vlastně. To můžu dělat takhle, to nemusím. To stačí takhle na konec a nejde. Ale tak to zatím nepotřebujeme, ale myslím si, že to pak budeme potřebovat, že budeme muset tu kytku zalít. Já mám pocit, že něco na ní je, ale nejde to teď sebrat, no nevadí. Tak to asi teď nepotřebujeme. Příručku na to nedosáhne, no. Baterky jsme si vzali. Stoleček. Taky nic. Tak jdeme pryč. Co to my tady máme? Jo, to nic. Jít ven. Tak, jsme venku. U potoka, ulice. U potoka. Walkman pamatuju a také přetáčení kazet na propisce. Jo, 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 ano. Nebo když se vám to zamotalo, ta kazeta, ty vole, ta páska v té kazetě, to bylo taky něco, pak byla taková zmuchlaná. Vlastně se to pouštěli a zrovna, když tam přesto měla i hudba, tak bylo tak něco zále, jo. Analog, no, co chcete, to bylo. Strider miloval svůj první Walkman, jo, tak to je hezký. No a teda to jsou hezký vzpomínky, to je. Tak, a taky si pamatuju zamada takový maličký mentolový kuličky v zeleným a průhledným oválným plastovým obalu. Já jsem měl nějaký pytlík s kuličkama a to se hrály, ty kuličky se házaly přece. Jsem měl takový duhový kuličky, takový vevnitř bylo vždycky něco také, no, dneska to neznají tohle. Na propisce kazeta s Ant Juiced for All odletěla i s vrčkem do hrnce. S čajem. Jinak zdravím Lucku, ahoj. Tak, čau. Michale, zdravím. Tak, tady, hele, sebrat lažební kosku, hodíme ji někomu na hlavu asi, za chvíli. Teď se koukám. Zazvoní na souseda, bude mi radost. Utečeme. Nevím, jestli někdo vyjde. Michal píše, jo, a kazeťák dvojče, kdo neměl na rameně v tom KLF nebo snap, jako by nebyl. Jenom já šel proti proudu a třepal hlavou u Iron Maiden, Just Please Ozzy a přetáčení tuškou klasika. To jo. Já si pamatuju, holky žrali toho Haberu, teda, furt se ho pouštěli. Když jsme jeli na školy přijeli a v autobuse furt jel ten Haber a byli do něho zamilovaný holky. No. Tak, kam teď? Nasednou do auta. Tak kam pojedeme?
Hele, ale tohle je pěkný. Tohle je normálně ostrý. Ta hospoda z Verimex stanice doma Musku. Takže text normálně jako je vyostřený. Je tam i úprava, není to nějaký jenom z emulátoru, že by to vyhodili nějakého dosovského. To je dobrý. Teď jsme domů můžeme jet. No doma jsme tady, tyma, tam nechcem. Do redakce asi. Promluvíme s šéfredaktorem. Nazdar. No, koho to nevidím? Snad to není náš velký šerif. Ale to snad. Hele, je to pravda, že teď vyšetřuješ ten únos? Udělal bych s tebou interview. Teď nemám čas, vážně. A já snad jo. Nevím, kde mi hlava stojí. Blíží se uzávěrka, ale že seš to ty, na tebe si čas udělám. Tak povídej, povídej, co mi neseš? Co jsem tady poslouchal já? Alphaville jsem měl a pak takový ten moderní, co šel v rádiu. Depešáky jsem taky poslouchal. No, Depešáky, Alphaville a takový. Moravanka to nebyla. Později od 15 let zhruba jsem začal poslouchat vážnou hudbu. Tak asi na střední, v prvním ročníku mě to chytlo, jo. Ale jinak předtím to byl tohle asi moderní. Neměl jsem nějak vyhrát. Jo, Beatles jsem hodně poslouchal. To jsem poslouchal Beatlesáky, jo. To mě bavilo. Tak, nevíš o něčem, jo, a taky trošku ještě toho Black Sabbath, jo. A na to mě nalákal táta, ale to on to rád poslouchal. A ty Beatles on hráli na kytaru, tak to asi byl ten důvod, proč jsem se k tomu dal taky. Nevíš o něčem, co by se mi mohlo hodit? Nevíš o něčem, co by se mi mohlo hodit? Co třeba skupina železničářů demonstruje proti nesmyslnému zabíjení slonů a vyhrožuje stávkou? To ne. Pak tu máme nějaký UFO. Další útoky letajících talízů na bezbrané kasárny. S tím jde někam, potřebuju nějaký skutečný informace. No, už je tu je nějaký průzkum veřejného mínění na téma průzkumy veřejného mínění. Víc nic? Nic, sorry, ale slibuju, že do večera ještě něco vymyslím. Přijedl jsem se... Tohle dáme, to je námět do Černé kroniky, že má. Přinesem ti novej námět do Černé kroniky. No tak, tak se pochlup. Už vidím ten titulek. Manžel rozřezal na kousky svoji ženu a pak jí dal sežrat jejímu psovi. Co tomu říkáš? No rozhodně lepší než minule, ale pořád je v tom málo krve. Navíc drobný rodiny Šervátky už nikoho nezajímají. Teď frčí teroristický útoky. Tak já to ještě zkusím vybrousit. Něco bych potřeboval otisknout. Potřeboval bych něco otisknout. Zase? A co by to mělo být tentokrát? Inzerát. Inzerát. Vážně? A co chceš inzerovat? Víš, scháním adresu jedné softwarové firmičky, jmenuje se... Podívej se, Pankráci. S takovýma kravinama se obrat na mý zaměstnance a nezdruží mě od práce. Zkusíme reklamu? Reklama. K čemu ti bude reklama? Přemýšlel jsem, že bych si založil malou detektivní kancelář. Vždyť si ještě nevyřešil ani jeden případ. To sice ne, ale cítím, že by to mohlo jít. Co myslíš? Bej tebou, tak ještě chvíli počká. Myslíš? Tak dobře, ale vlastně nic. No, tak s tím asi šéfem nic nebude, tak zkusíme s normálním redaktorem, jestli nám neotiskne. Potřebujete něco? No, totiž jenom se tak dívám. No to snad ne, to nemáte nic jiného na práci? Třeba chytat vrahy, dávat pokuty, přeparkovávat invalidní vozíky, nebo co to vlastně děláte? Přeparkovávat vozíky invalidní. Tak tady zkusím ještě tohle. Nevíte náhodou... Nevím. Nemohl byste jen... Nemoh. Potřebuju se vás zeptat... Dejte mi pokoj.
No já jsem ten Alphaville nějak dostal na kazetě, ještě jsem dostal tenkrát kazetu. Koupili ten Vangelis, Objevení Ameriky, 1492. A pak jsem měl ještě ten, jak se to jmenovalo, takový, taková romantika to byla. No, jak tancovali. Hříšný tanec, to jsem nějak na kazetě taky poslouchal. Já poslouchal to, co mi kdo dál. No a ten Alphaville mě bavil, protože jsem neměl zvukovku v počítači. A když jsem hrál nějakou hru, která neměla žádný zvuk, tak jsem si u toho pustil Alphaville, třeba závodní formule. A to se dobře jezdilo u toho. Já jsem to měl takhle jako, takovou jako zvukovku. Tady jsme nic nevyřešili. Tady je naše auto. Tak redakce k můzku. Podíváme se k můzku. Tady bude, nebude tady nějaký potom sebevrah nebo něco? Tady potom něco bude, ale ty tady nic není. Já vím, že tady na mostě někdo bude stát potom. Fuj, to je ale břečka. Opravdu nechci vědět, od čeho je ten potok takhle hnědej. No, jestli tam do toho nejde to nějaký ty výkaly ze záchodu. Jdem na stanici policejní asi, ne? Když jsme policajti, musíme do práce. Brýtro. Dobrý den, máte přání? Mají tady někde být dokumenty k těm únosům. No ano, ty tu jsou. Tak já si je vemu a hned zase půjdu. Dobře, stačí, když mi ukážete povolení a jsou vaše. Povolení? Jaký povolení? Povolení o oprávnění převzetí materiálu. Co to je za nesmysly? Já jsem nic takovýho nedostal. Pak tady nejste oprávněn. No... To teda jsem. Můžete to nějak dokázat? Jo, a když jsme u té hudby, tak jsem si vzpomněl, že jsem poslouchal u babičky na desce. Pak jsem si to i nahrál na kazetu. Hodně jsem měl rád ty slovenskou kapelu. Nie jsme zlí, načo zástava... Jak se to jmenovalo, sakra? To je známý, ne? Voda, čo má drží nad vodou. Ale to ještě v té době tak hit nebyl, to byl novější. A Ani jsme zlí, tam bylo, a ještě další. Alebo kamarád ti prihrávku vrátí. No, nahoďte to, kdo ví. To jsem poslouchal hodně. No. Jsem měl rád, a už ani nevím, jak se jmenovalo. Co? Tak, Jožo Ráš, no. Jméno zpěváka vy. A Vašo Patejl. Tak mi přiveďte náčelníka. Tak mi přiveďte náčelníka. Nutno uznat, že jste opravdu skvělý taktik. Proč? Sám dobře víte, že pan náčelník Ištok leží doma s ošklivou tuberou. Tak, to se nestydíte takhle mluvit o jeho choti? Pokrytče. No, vy mi asi nerozumíte. Tubera, tedy tuberkulóza je nemoc. Pan náčelník leží doma nemocný. Eláni, ano. Elány jsem poslouchal taky. No. A Michala Davida. Jo, to jsem taky si pouštěl desky s Michalem Davidem. Non stop, já chci... Nesnáším loučení. Tak jo. Takže Michala Davida se poslouchá taky, ano. Je tu snad ještě někdo jiný, kdo se o ty papíry zajímá? Je tu snad ještě někdo jiný, kdo se o ty papíry zajímá? Ano, zhruba před hodinou tu byly dvě děti, které sbíraly starý papír. Neměli povolení, tak jsem je vykázal. No, to snad nemyslíte vážně. Chcete mě porovnávat s nějakýma
bezkrkejma s hrudičkama. Máte snad to povolení? No, nemám, ale je možný, že mezi těma dokumentama. Myslíte, že by povolení o převzetí dokumentů někdo dával mezi dokumenty? Vy myslíte, že to není možný? Mluvíte vážně nebo si děláte srandu? Proč mi sakra pořád odpovídáte otázkou? Já že vám odpovídám otázkou? No teď už ne, ale předtím pořád. Mimochodem, víte, že když mluvíte, tak se vám hejbe nos? No, je, no opravdu, no, toho jsem si předtím nikdy nevšiml, to je zvláštní. Cože jste to chtěl? Byla o mě zmínka v televizi. A vyplývá z toho něco, nebo se jenom chlubíte? Kdybyste se včera díval na televizi, tak byste věděl, že jsem to skutečně já, komu ty dokumenty patří. Vy jste byl v televizi? No, vlastně jenom moje fotka, ale na tom nesejde. Tak dáte mi ty papíry nebo ne? No, když tvrdíte, že to bylo v televizi, tak tedy přimouřím obě oči a vzhledem k tomu, že o ty dokumenty jevíte takový zájem, tak bych raději vyčkal, až mi přinesete to potvrzení. Tady Zbyněk Michala Davida může i dnes po 5 pivech. To já pak taky, to bych tancoval mašinku. Jede mašinka. Viděl jsem naživo Elány, píše Michal, a havířovské slavnosti to byly. A bylo to pecka. Naživo Elány, pecka, dobrý. Alež píše, Ruda by mohl potkat se s Michalem Davidem a zdát si společnou písničku. No, on psali nedávno, že Michal David má koupený taky nějakou rezidenci někde u moře a že víc je tam než tady. Takže, že bych ho potkal někde u moře a pochybuju, že tu rezidenci bude mít ve Skale v Itálii. No. Tak, smím si od vás zavolat? Smím si od vás zavolat? Bohužel to není možné. Tohle je služební aparát a je proto určen výhradně ke služebním účelům. Teď jsem ve službě. Opravdu, nejde to. Náhodou by se to rozbilo a pak by to bylo na mě. Proč by se to hned mělo rozbíjet? Máme tady Michalem. Váš kolega to předevčírem rozbil. Takže předevčírem to ještě služební aparát nebyl? Byl. No a jak to, že si z něj teda mohl můj kolega zavolat? Protože... No vidíte, na to jsem nepomyslel. Jste v koncích, co? No vlastně ano. Tak, ale to je Havel to na obrázku. Ne. Ten prezident, asi Havel, ne? Ono překrývá trošku tou čepicí asi. Máme to dneska ale hezky, že jo? Mohl byste mě prosím s náčelníkem spojit? Ať tě spojí s náčelníkem. Mohl byste mě prosím s náčelníkem spojit? Pokusím se, ale nic neslibuji. Bohužel nikdo to tam nebere. Máme to dneska ale hezky, že jo? Jen ten vítr, kdyby nefoukal. No, včera byla větší zima. No jo, ale hlásili, že přijde teplá fronta. No, to oni si toho vždycky navymýšlej. Včera se sem blížil takovej velký mrak, ale na poslední chvíli se stočil. No jo. Už já se těším na tu Laru, nebo to byla segra Lary tady v tomhle díle. Co? Už to počasí taky nestojí za nic, že jo? No tak asi tady... Už musím jít. Tady s tou Larou to bude pak taková erotická scéna, tyhle nekon... V dnešní době by to bylo už jakoby... cenzurovaný, ale to bylo necenzurovaný tam, no fakt jako. A teď by mě zajímalo, jestli to bude furt stejně, asi jo? Ale to je dlouho, než se tam k ní dopracuje. To bylo takový hezký. Hele, odpojíme mu telefon a je to, uděláme na schvál. Vydáme to z zásuvky. A teď ať zavolá náčelníkovi. Nebo něco. Ještě můžu něco dát k větráku, ať buď to vletí do obliče. Otevřít trezor. To nám mi nedovolí, že jo? To je zamčený stejně, bych potřeboval klíče. Sakra, jde to stuha. No. Zkusíme s tím teď promluvit.
Brýtro. Dobrý den, máte přání? Ať tě spojí s náčelníkem. Mohl byste mě prosím s náčelníkem spojit? Pokusím se, ale nic neslibuji. Vypadá to, že aparát je rozbitý. To je zvláštní, před chvíli to ještě fungovalo. Smím si od vás zavolat? Bohužel to není možné. Tohle je služební aparát a je proto určen výhradně ke služebním účelům. To čemu jsem to vyndal? Už musím jít. Tak tady asi taky zatím nic. Takový velký satelit. Daleko hledy. Já projdu všechny, kde jsem ještě nebyl a pak teprve budeme bloumat, jo. Co tady vezmeme první? Samošku. Je tady něco, co potřebuji. Tady pak budu potřebovat něco koupit. A zatím nic se nepotřebuju, tak asi ani tady nemá smysl. Prosím. Dobrý den. Tady máte... znuděná. Nemáme. Sakra, to je obsluha. Jak víte, co potřebuju? Hádám, buď to máme, nebo nemáme. Je to 50-50, že uhodnu. Tak jinak, co máte? Nic moc. Brzo to tu budem likvidovat. No tak zkuste aspoň něco vyjmenovat. Třeba si vyberu. Takže je tu sada prošlých mídel, nějaké zcvrklé ovoce, krabice arménských žvejkaček, rejže osmá jakost, série nepálských ořezávátek, krabice pracího prášku a spousta dalších zbytečností. No, vidíte. A pak, že nic nemáte. No, já nevím, co potřebuju. Prací práše, oržená rýže, žvejky. Až budu vědět, co potřebuju, nevím. Bylo mi potěšením vás obtěžovat. Ale čistý zvuk, jako oceňuji. A nevím, jak pod tím dosem to vím, že to vždycky to nebylo úplně tak dokonalý. Teď je to jako pěkný, no. Vyčištěný možná i audio. Tak. Hospoda. Pane policejte, mohli byste na slovíčko? Je tady dobrá ta bába, tahle. Co pak máte na srdci, matko? A to je flek od oběda. Tak teda, co máte na jazyku? Už nic. Tak ven s tím. Ježišmarja, to si mám strčit prst do krku. Vy mi asi nerozumíte. No, mluvíte docela srozumitelně. Tak co vás zajímá? Mě zajímá všechno. Takže tady fízlujete. To je snad vaše práce. Fuj, co si to o mně myslíte? Opravdu to chcete vědět? Ta baba je taková nepříjemná. Bude lepší, když zalezete a nebudete mě držkovat. Bude lepší, když zalezete a nebudete mě zdržovat. Tak dobře, já vám to povím. Něco jsem snad řekl. Ale nesmíte se na mě zlobit. Košujte. No vidíte, vy se zlobíte už teď. A co teprve, až vám řeknu, co si o vás myslím. Pane, nejdřív mi slibte, že se nebudete zlobit. Ženská jedna bláznivá. Neštvete mě. To bylo od vás velmi hrubé. Víte, co si o vás myslím? Ticho. Vy nejste normální. Málem jste mě trefil. Víte, co si o vás... Řekl jsem ticho. Lidičko, on zešílel. Chce mě zabít. Konečně se schováte, blázen. Ale tady, jak jsou vidět ty, jak střílel. No ale je klid aspoň vodní na chvíli. Když jsme tady v klidu nemohli pracovat. Podíváme se, přečteme si letáky. Petice. Plus 20 podpisů k libovolnému použití. Pozor. Zaběhl se mi pes. Je to doga a umí hrozně rychle utíkat.
Pokud byste s ní, nedej bože, přišli do kontaktu, předstírejte, že vás nevidí. Občané, hospoda byla z důvodu vyšetřování dočasně uzavřena. Sami se zasadíme veškerou svou silou a intelektem o její opětovné otevření. Policie. Tady můžeme vlézt do sklepa pro pivo, jo? Vejdeme se tam. Žádná mříž. Kdybych neměl tak velkou hlavu, tak bych určitě hravě proklous. Jo, on má taky velkou hlavu, no. Tak tam použijeme pak někoho jiného, když tak nějaký děcko nebo něco, nebo psa. Tady nám radí Radek, že se máme vrátit na stanici, jo. Hele, zverimek, tam by se mohli pak pořídit nějaký psa, který by se protáhl. A že tady, jak jsem to zkoušel, tak to zase máme zapojit. Brítro. Dobrý den, máte přání? Tak se vám to spravili. Teď uděláme jako chytrý, že jsme jim to spravili. A za odměnu mi dovolí zavolat náčelníkovi. To je chytrý. Tak se vám to spravil. Klidně si to vyzkoušejte. Skutečně? Čím to bylo? Něco s odporem? Jo, jasně. Byl tam nepřiměřený odpor. A teď si chceme zavolat. Smím si od vás zavolat? Ale jistě, poslušte si. Tak asi budeme volat na tohleto číslo. Já vím, že tam bylo nějaký číslo a to byla nějaká erotická linka. Někde to bylo napsané, já nevím kde. Se tam zavolá. Ahoj, drahoučku. A to bylo srnový. No. Nic. Počkejte, číslo tohohle telefonu. To bych si měl napsat, kdybych potřeboval tam pak zavolat a třeba vydávat se za někoho a tohle. To je číslo tohohle toho, ty linky. To nebudeme volat na stejnou linku, že? Já nevím, jaký má číslo. Já bych, to asi zjistíme někde, ale v rámci zvuků přijdou, že ty hlasy jsou OK, hudba taky, ale tohle je moc na hlas, ty zvuky. Bych je trošku stáhl. Mě to trhá uši, takhle asi možná. Tak. Tak zdravím všechny pařany, díky za léčiky. No, a teď je zjistit telefon náčelníka. Nezjistíme to tady někde? Pohádka úplně. Hele, můžeme si pustit pohádku. Pustíme si pohádku. O perníkový chaloupce mám nejradši. Jak jen to vlastně bylo? Tak. V hlubokém lese žil jeden drvoštěp a s ním tam žili jeho dvě děti, Jeníček a Mařenka. Jednou vzal drvoštěp své děti sebou do lesa. Při práci však na ně zapomněl a domů se vrátil sám. Brzy se setmělo a děti poznali, že je zle. Jeníček však byl chytrý chlapec, shit, tam a proto ho napadlo, že vyleze na strom a podívá se, zdali neuvidí světýlko z jejich chaloupky. Avšak nebyla to jejich chaloupka, co se před nimi na pasece objevilo. Nýbrž to byla chaloupka celá z perníku. Děti měli ukrutný hlad a proto vstavení plné laskomin přišlo vhod. Na nic nečekali a pustili se do hodování. Ale co se nestalo? V chaloupce bydlela zlá ježibaba, která Jeníčka s Mařenkou chytila, uvěznila a
hodlala je vykostit. Opět však zvítězila dětská vynalézavost. Ježibaba byla zavřena do pece, kde pomalu a bolestivě skonala. A děti? Děti druhý den vyrazili na policii, kde byl s brýličkama. To hezky skončilo. No, to byla hezká pohádka. Trošku lehce upravena. Tak. Jak zjistím to číslo? Zdravím, Mordenáka, čau. Podobám se Michalovi, no, díky, to si mě potěšil. Vzít peněženku, máme 310 KČ. KČ, tam mám, by mělo být KČ S, v té době bylo ještě S. A 310 na tu dobu bylo hodně peněz. Toho. Tady se dají nějaký věci kombinovat, když to zmačkáme. Co to má? Sirka. Mapa. Nebo co to je? Pohádka, to už jsme aktivovali. Ne, to mapa je tohle. To nic. Nůž na sirku, to už asi nepotřebuje. Ostrouhanou sirku máme, už. Už máme ostrouhanou. To by tam bylo vidět, se to dá kombinovat tady teď s tím nic. Plášť, to se budeme převlíkat za někoho, ne? To nevím, no. Jak já zjistím to číslo? Počkej, to možná bude na nástěnce, ne? Není. Ne. Já vím, že jsem měl někde napsaný ty čísla. Jak vám zavolá náčelníkovi, když já nevím na něj číslo? Brýtro. Dobrý den, máte přání? Smím si od vás zavolat? Ale jistě, poslušte si. Nepůjde to tam nějak vybrat, ty čísla? Není. 7-8-7-0-1. Ještě jednou to propadlo, zkusím. No, obsazeno, protože teď držím telefon. Ne, tak to takhle ne. I tady bychom měli možnost si vyvolat i nápovědu, to se dělá tak. Možná, že to jde i nějak rychleji, F1 nebo tak, zkusíme to. Já myslím si, že jo, že se inspirovali těma novějšíma, kde to dali. Co zmáčknu? F1. A máme nápovědu. F2. Nic. F3. Nic. F4. F5. F6. F7. F8. F9. 10. Ty vole. Co jsem udělal? Jsem to přepl do HDR režimu. F10 jsem zmáčkl. Když dám F10, teď je to v HDR-ku. No, to se pak máte rozhozený obraz. Teď je to normálně. F10 normálně zapíná, vypíná HDR, jo. Zajímavý. No, tak to necháme takhle. Já to nestreamuju v HDR-ku teď. No, tak se asi koukneme do té nápovědy, no. Nebo ještě se koukneme, kam bychom autem zajeli.
Ještě kouknu do toho zvermexu a pak kouknu na nápovědu. Jo. Tady můžeme vzít šňůru na prádlo. A kolíček. Co nám bude hodit na nějakou výrobu. Podívejme se, kolíček, ten se hodí. Tak a podíváme se dovnitř. Aha, pes, hele, je tady psisko. A kolovrátek. To už je zase prvního. To jako proč? Vy jste si nepřišel pro peníze. Pro jaký peníze, chlape? Co pak vypadám jako nějaký vyděrač? No, z téhle strany už ani moc ne. Já vás asi zavřu. To je urážka veřejného činitele, aby mi náhodou neselhala pistole. Takže je přece jen prvního. Bude to stačit? Co mi furt zpete ty prachy? Copak nevíte, že policie je tu od toho, aby chránila takový šmejdy, jako jste vy? Jak jdou obchody? Jak pak jdou obchody? Já to tušil. Smím se ještě rozloučit s dětmi? Ne. No nic, tak já si aspoň skočím pro kartáček a pyžamo. Stát! Ani krok, nebo to do vás napálím. Jestli si okamžitě nezvyknete na to, že policie slouží lidem, tak vás rozstřílím na cucky. Pochopte už konečně, že se mnou jste v bezpečí. A míří na ně pistoli a... To jsem nechtěl. Vyhrožuje mu... Že bude na cucky. To je v pořádku, čistý průstřel. Pardon. Tyba, zastřelil mě ještě. Já to věděl, jdete mě zavřít, že jo? Držte už konečně hubu. Copak nemůžu jen tak přijít do krámu? Víte něco o zmizení hostinského? Na to se zeptám. Víte něco o zmizení hostinského Jana Kostřába? Já to nebyl. Kdo říká? Všechno zapřu. Ani jsem ho neznal. Vážně, měl jsem dojem, že jsem vás s ním nedávno viděl. Říkal jste mu strýčku. To byl asi bratr. Lidi si nás pletou. A? Tak to je jiná. Já on zastřel toho slona, ne? Mu teče krev. Jak mu dupe králík? Jak vám dupe králík? Právě že moc nedupe. Pořád jen sedí, občas mrkne, je už chudák starý. Kolik mu je? Včera oslavil 60. Tak všechno nejlepší. A to máte všechnu havěť takhle starou? Ne, to ne. Jo, mazlíčka, ten by se nám hodil, no. Docela bych si i koupil nějakýho mazlíčka. Ale my máme totiž... Jaký ale? Něco se vám nezdá? Řezník je o dva bloky dál. Nejsem blbej, to snad vidím. A co byste si teda představoval? Psa. Chtěl bych si koupit psa. Mějte slitování, je to ještě štěně. Řekl jsem, že chci toho psa. Vemte si mě. Toho psa. Psa. Tak dobře, dobře, stojí 300. Ty vám máme psa. Díky. A to je konec. Už se mnou nemluví. On se bojí, že ho asi skončí na asijský způsob. Že bude jako po sečuansku udělaný. Asi. No, ale to já ne. My ho použijeme na něco jiného, hele. Teď bych se vrátil tam k té hospodě. To je ale ostuda. Mluvíte se mnou? Ne, s tím troubou za váma. Ale za mnou nikdo není. No ty říkám, že je to ostuda. Klid, paní, asi jste byla dlouho na sluníčku. Udělala byste dobře, kdybyste na pár let zalezla dovnitř. A kdo by se staral o mé klokany? Zahynuli by beze mě žalem. Pořád lepší pár mrtvejch klokanů, než stovky pošahanejch jako vy. Jen tam hezky zalezte. To víte, takový klokan potřebuje péči. My se vám už o ně postaráme. Tak šup, šup, zavřít okno a spát. Když myslíte, že to tak bude lepší, ale...
ale nezapomeňte. Nafukovat 3x denně. Nafukovat klokana? Kolik pak těch klokanů vlastně máte? No přece 6, jako apoštolů. Nebylo jich víc? Nebylo jich víc? Blbneme. 6. Apoštolů bylo přece vždycky 6. Jako klokanů. Aha, to se dobře pamatuje. Ale teď už honem zavřít okno, nebo vás budou strašit klokani celou noc. Ne, já své klokany neopustím. Vy byste je týral. Jak myslíte? Tak. Máme tady, to zkusíme použít toho psa. Měl bychom mít tady v nabídce. Žádná mříž. Kdybych neměl tak velkou hlavu, tak bych určitě hravě proklous. Ten pes nejde vybrat. Žádný, kdybych ne... No musíme asi nějak toho psa zkombinovat. Ne. To ten nejde použít. Máme tady nůž. Cirku. Šoura na prádlo. Zápalky. Tak zatím to nepůjde s tím psem. Tak asi se koukneme do toho, do návodu. To jsme tady všechno prošli, že odskud. Asi na té stanici to budeme muset. Takže dáme F1. Co nám to tam píšou? Po probuzení jsme si vzali tohle, ano, ze skřínky, ano, všechno máme. Hele, ještě nějaký bezdomovec. Před sámoškou. Sebevrah. Před sámoškou. Sebevrah. V sámošce. Tady sámoška. Tady žádný sebevrah není. Sebevrah byl... Na tom můzku, ne? Ten žádný není. Pod dveřmi noviny a dopis. Ty jsme vzali, ne? No. Jo, já čtu další den, já si to neposunu. Já říkám, kdy to vůbec nesouhlasí. Tady, že musel se vydat pěšky, že nemá benzín, když my jezdíme. Ty vole, to je další den. To je jasný, že pak vám v tom guláš. Tady to začíná. Proto říkám, kdy tady žádný sebevrach ještě není ani. Tady je číslo. Jo, to je to číslo, co bude na tom telefonu. 78701. Kolíček, to jsme si vzali. To číslo z toho, z té stanice, my tam budeme volat a imitovat šéfa vlastně. Já musím k jinému telefonu, asi u mě doma je telefon. Jo, my strčíme tu ostrohanou sirku sousedovi zvonku. Dobře. Dobrý. Tak už vím. Takže my jdeme domů. Tady je soused, na který jsme zvonili.
a on nereaguje. Protože to zvoníme málo. Tak my si tady dáme tu sirku, to by mě napadlo. Jednu sirku, ostrouhanou. Tady. A strčíme ji do zvonku. Tak. A budeme čekat. Rychle pokec. Ale, koho pak to nevidím? No tak, vylezte ven, sousedé. Je, pan policista, no to je překvapení, takže snad dobrý den. Dobré, sousedé. A radši zas naschle. Přece vy hned zase neutečete. Nechtěl jste se mi s něčím svěřit, co? Já si vlastně ani nechtěl povídat, chtěl jsem jen vyndat tu sirku ze zvonku a to už jsem zvládl. Takže naschle. Ty vole. Tak zazvoníme, víme, že je doma. Že stačí dlouho se držet zvonek. Ty vole, tak si asi uděláme další sirku. Já mám víc, vyndat cirku, nůž, ostrouhat, tak se si nebudu párat. No my snad na sebe máme štěstí. Ale kde pak? Za to může zase ta sirka. Takový zvonek nadělá rámus, že jo? Takový zvonek nadělá rámus, že jo? Tu máte pravdu. Zrovna jsem si říkal, půjdu se zeptat, co to u souseda tak vyzvání. A v tom jste mi vyšel naproti. To jste si špatně vyložil. Šel jsem jen vyndat tu sirku ze zvonku. Už mi začínaly krvácet bubínky. No jo, je to neštěstí mi doma takovejhle drnčák. Ještě, že nemáte telefon, to by byl teprve randál. Proč si myslíte, že nemáme telefon? A máte ho snad? Jistě. Tak ten budeme potřebovat, ale. Smím si od vás zavolat? Smím si od vás zavolat? Víte, manželka je v poslední době z vaší přítomnosti trošku nervózní. Bylo by lepší, kdybyste se před ní neukazoval. Chápu, ale netrvalo by to dlouho. Jenom dva prstíčky. Ne. Víte, co bude nejlepší? Já mám ten telefon, vystrčím před dveře a vy mi za to dohlídnete na to, aby nám nikdo nestrkal sirky do zvonku. Platí. Zbohem. Skvělé. No a my si zavoláme. A pamatujete si to číslo? Tohle je linka toho souseda. To bylo nějaký 1. To jsme si měli napsat. Ale nevadí, máme nápovědu. Teď jste si museli psát? Když se to nepamatuje. 78701. A budeme imitovat. Haló? Tady poručík Ištok. Já si tě nechám zjistit, ty hajzle. Země blbce dělat nebudeš, to si pamatuj. To nám nějak nevyšlo. Nemáme nějak použít něco. Taký trichtýř nebo něco. Kolíček! Na nos si dát. Abych vám mluvili trošku takhle. Asi jo. Nás prozradil.
Tady poručík Ištok. Dobrý den, pane. Jak se daří vaši ženě? Nechte si ty keci, Huberté, a poslouchejte. Úplně jsem zapomněl předat Pankrácovi potvrzení převzetí dokumentů k tomu případu. Takže až se u vás zastaví, tak mu ty lejstra dejte. Rozumím, pane. Skvělý. Tak teď už to dostanem. Už asi nepotřebujeme. Já jsem chtěl ještě otevřít dveře nebo zaklepat na sousedy. Zazvoníme, že už máme hotovo. Ať si ho vezme ten telefon. Asi nic. Necháme to venku. Jedem na stanici vyzvednout si dokumenty. To jsem rád, že vás vidím. Vše se vyjasnilo, ty dokumenty skutečně patří vám. No výborně, už jsem ani nedoufal. Vidíte? Stačilo nechat věcem přirozený průběh a vyřešili se sami. To teda jo. Tak skvělý. A když máme ty dokumenty, bychom mohli jít těm novinářům s těma dokumentama, co tam je? Nahlídneme nejdřív do toho. No, co pak to tu máme? A je lísteček. Máme lísteček. Jošmejkál, severní 8, Lupany. No, tam bychom na mapě se tam asi jeli podívat. Jošmejkál, severní 8, Lupany. No, pojďme tam. To bude tady, ten svědek. 8, to je ono. Stará krabice. Nešahej na to! Tady je ten bezďák. Zřejmě jste přehlédl mou uniformu, občane. Myslíš, že se nechám zastrašit nějakým pochybným týpkem v uniformě, který cíleně usiluje o potlačení mojí společenské pozice? Tvoje jednání, mladíku, je docela v rozporu se základníma humánníma demokratickýma principama téhle země. Co si to dovoluješ, chlape špinavá? Okamžitě vylez! Jak mě to tituluješ? To by se taky dalo považovat jako urážka od veřejného činitele. Takovej zákon neexistuje. To je ale chyba. Už by vás polovina seděla. Tak tohle si teda ale fakt přehnal. Toho budeš se sakramentsky litovat. Ale nezestárla ta hra, je furt jako aktuální. Ještě špitnejš a zbytek života už budeš sledovat svět jen ze svojí celý. Ještě špitneš a zbytek života už budeš sledovat svět jen ze svojí cely. Vyhrožuješ mi? Jo. Jo. Tak podívej, varuju tě. Jestli se na mě dopustíš jakýhokoliv násilí, ponese za to plnou odpovědnost a budu se dožadovat svýho práva na náležitý odškodnění. Nemáš šanci. Tady ti nikdo neuvěří ani dýku v zádech. Bohužel, máš pravdu. Nárožný ale to humor, se mi ani trošku nelíbí. Asi zahájím protestní hladovku. Nevydržíš to ani týden. Týden? Hladovka se drží týden? Bez přestávky? Je to málo? Počítá se i snídaně? No jasně. I čaj? Ne, ten ne. A co med? Med už je jídlo. A čaj s medem? Pořád jídlo. Proč? No v tom případě nevydržím do večera. Vlastně už teď bych něco zobnul. Tak vidíš. Radši vylez a nech se hezky zatknout. Pěkný pokus, ale jako psycholog by ses neuživil. Vezmeme tu krabici. Dej ty bratsky pryč. To mi ji nedá. Tak tobě to ještě nestačilo. Vyžádám si povolení k domovní prohlídce. To budeme prohlížet tu popelnici, jo. To je jeho domov. Jestli nevylezeš,
Vyžádám si povolení k domovní prohlídce. Tak si to tu prohledej, ale mám tu trochu binec. Nečekal jsem dneska žádnou návštěvu. Tak ty se mi budeš ještě vysmívat. Ne, vážně. Ani jsem nestačil vyníst koš? Tak a dost. Víš, co je tohle? Počkej, nech mě hádat. Okamžitě vylez. Dobře, dobře lezu, ale radši s tím jít někam jinam. Bez starostí, má to pojistit. To červený to znamená, oko, jak má úplně. Že když zmáčknu spoušť, nejde zmáčknout pojistka. Nebo že by to bylo v obráceně, to je jedno. Jednal jsem v sebeobraně. Že jo? No nic. Pomalu půjdu. A ono zastřelil asi to. Teď to půjde sebrat. Myslím, že zesnulý by si to nepřál. Cože? Myslím, že zesnulý by si to nepřál. Tak zastřel bezdomovce a teď už jako nic, jo. Krabici nevezme. Co to je za ulici? Severní. Severní. Vidí tady je krutý. Ještě něco tam leží. Prázdná lahev. Myslím, že zesnulý by si to nepřál. Ani tu lahev nevezmu. Ahoj. Kde pak máš páníčka? Co chcete? A kruci. Dobrý den. Tak co chcete? Neviděla jste tady posledně. Bydlí tady svědek Šmejkal. Bydlí tady svědek Šmejkal? Jaký pak je můj starý svědek? Teď většině smrdí v hospodě. Dědek jeden plesnivej. No. Takže do hospody. O to mi právě jde. Můžu s ním mluvit? Žádný takový. Určitě vás posílají ty jeho parťáci, abyste ho zase vytáhl do hospody. Parťáci? To je jejich sací komando. Aha, já s ním ale musím mluvit. Vyloučeno, dědek má zaracha. No tak, paní Šmejkalová, buďte rozumná, nemůžete přece bránit úřednímu výkonu. Říkejte si tomu jak chcete, ale můj starý schlas tam skončil. Přísahám, že nejsem členem žádného komanda. Řečičky, řečičky! Dědek zůstane pod zámkem, dokud se mu chlast nevypaří z Makovice. S Bohem. Baba. Co tu zase chcete? Dělám nábor nových lidí s vámi. Děláme teď nábor nových lidí. Hejte, nechcete se stát policistkou? Já? Proč zrovna já? Máte přehled o všem, co se v tomhle zapadákově šustne. A to se cení. A co bych z toho měla? Práce u policie je především otázkou cti. Tu si můžete strčit leda tak za klobouk. Už jste někdy slyšela o kouzlu uniformy? Vy jste mě moc neokouzlil. Jezdila byste ve služebním voze. Auta se mi hnusí. Mohla byste legálně šikanovat civilisty. V ilegalitě je to zábavnější. Zdá se, že vám došly nápady. Podle plánu jste se měla chytit na tu uniformu. S Bohem. Baba. Tak to taky nevyšlo. To... Co tu zase chcete? Bude stream? Nevím, tak do 10 asi, ještě půl hoďky. Neviděla jste poslední době něco podezřelo, ona furt kouká, ta musí být jak policaj, ta musí mít přehled, co se tu děje. Neviděla jste v poslední době něco podezřelého? A víte, že jo? No prosím, já věděl, na koho se obrátit. No je to tak týden. Sakra, to je paměť. Projelo tady nějaký černý auto. Černý auto říkáte? No vidíte. A dál? To je všechno. Všechno? To snad stačí, ne? Černý auto je vždycky podezřelý. Mohl to být klidně pohřebák. A ještě jsem to nedořekla. Tak prosím. Byl to pohřebák. Dobrý, no. A nemáte ještě nějaký další informace? Ještě něco?
Nemáte ještě nějaký další informace? Spousty. Tak jsem s nima. Předevčírem v noci les támhle přes ten plot, chlap. To je divný. Co? Nikdo nám dosud nenahlásil loupež. Jakou loupež? V tom baráku naproti přece. Oni je vykradli? Právě že ne. Tak se tam asi loupež nestala. Ale vy jste přece říkala, že tam lezl lupič, ne? To není pravda, já jsem říkala, že tam lez chlap. To je fuk. To teda není. Jak to? Protože ten chlap tam bydlí. To je u něj normální. No a proč mi to teda vyprávíte? Ta jeho za to nikdo nemlátí. A to je podezřelý, ne? Tak to je teda opravdu podezřelý. Baba. Ty vole, s ní je teda rozhovor. Brejden. Dej to nám pokoj. Baba. Škoda, že toho Poldu nepřevedli i na konzole, viď? No, mohli, no. To se dá ten ukazatel myši nasimulovat páčkou, že s tím točíš a mohli to tak udělat. Nebo mohli udělat nějakou potom special edici víc dílů, třeba jednička, dvojka, trojka, potom já nevím, no, konzole. To asi nevezmeme, to nejde vzít. Já nevím, proč to nejde vzít. Asi to vezmu, až to budu potřebovat. Takže on to nevezme. Ten. Myslím, že zesnulý by si to nepřál. Hele, já mám pocit, že já pak budu potřebovat vylízt do toho okna nahoru. Jak je otevřený tady, po té popelnici. Ale asi ne teď, až potom. Jošmejkál, severní 8, Lupany. Tady máme krabici a láhev. Asi se koukneme do nápovědy. Nárožný ještě žije, no. Vy už byste ho pohřbívali, nebo co? Já mám zajet na stanici a na nástěnce zjistíme odvoz odpadu. Ať odvezete u popelnici s tím bezďákem. Hele, to je fikaný. Tak jo. Tady by to mělo být na nástěnce. Publication, personal office, fax, privát, hotline. Hotline 5618, hele. Brítro. Dobrý den, máte přání? Smím si od vás zavolat? Ale jistě, poslušte si. Zavolej kam? Volej. A jak to mám ráda? Ze zadu 5618. Všechno. Tak 3-4-2. Brítro. Dobrý. Smím si od vás. Ale jistě, poslušte si. Já to nechci. Thank you.
To je obsazený. Tak to bylo jiný číslo, já vím, že to tam to bylo. To je to se nedalo. Tak personal office je osobní kancelář, public relations jsou veřejné asi odpady, to bude asi ono. 6, 8, 1, 3, vole, to je dlouhý. Počkej, to potom jde za sebou skoro. 1, 3, 2, 4, 5, 7. 1, 3, 2, 4, 5, 7. 1, 3, 2, 4, 5, 7. Brýtro. Dobrý den, máte přání? Smím si od vás zavolat? Ale jistě, poslušte si. Tak, mělo by to být takhle. Doufám, že si to pamatuju. Dobrý den. Popelářský koncern Lála a Kolektiv je tu pro vás. Tak, co máte na srdci? No, jak bych to jen... Víte, mám tip na jednu popelnici. Ale to jste se dovolal na špatnou linku. Vy popleto? Moment, hned vás přepojím. Dobrý den. Popelářský koncern Lála a Kolektiv je tu pro vás. Tak co máte na srdci? Ale vždyť jsem s váma před chvilkou mluvil. Ano, jenže to jsem byla na jiné lince. Aha. Tak co máte na srdci? No, teď jsem vám to před chvilkou řekl. Ano, ale to jsem byla na jiné lince. Aha. No, měl bych pro vás tip na jednu popelnici. Je plná, prázdná nebo děravá? Přeplněná k prasknutí. Nebo zamořená, no on ten zďák smrděl, obydlená. Přeplněná k prasknutí. Přeplněná k prasknutí. To nic, s tím už si nějak poradíme. Jaká je to ulice? Severní to bylo. Severní, víte, kurzí. Severní. Děkujeme za tip a těšíme se na další spolupráci. Naschledanou. Naschle. No a teď se tam půjdu s vámi podívat, než se ty odvezli už. Třeba už bude pryč. Takže k tomu svědku. Jo, už to můžu sebrat. Už je to v pohodě, i tu láhev. Já se s vámi koukám do toho inventáře, jestli bych něco nevyrobil. Krabice. Kosky, krabice. Krabice s dlažebníma koskama. Hele, dali se ty kosky do toho. Pejsek se dá něco použít. Dáme do krabice. Ne. Šňůra a na psa. Tak na krabici. Jo. Krabice s dlažební koskou a šňůrou. A teď dáme psa do krabice. Ne. Krabici na psa. Nůž. Krabice na psa. To není dobrý nápad dávat nůž na psa. To je asi všechno, krabice s dlažební koskou.
A tu krabici někam hodíme. A tady ne. To budeme házet možná do toho okna, jak tam je ta bába, ne? No díky, pařené, za odběr. Díky, pařené, máš 20 pařkov. Jak je tam ta s těma klokanama možná? Láhev od piva prázdná. Bysme mohli něco použít. Tady to nevyřeším. Tady to nevyřeším. Tady ne, musíme jinam. Já se s vámi kouknu do té nápovědy. Hele, ten trezor se nám podaří otevřít prej na stanici. Zkusíme to. Já už jsem to pak vzdál. Zkusíme otevřít. Ne, nejde to. Čím bychom otevřeli? Na potřetí, to znamená, že to mám zkoušet asi třikrát. Aha, ono se to otevírá takhle blbě. No, já už to jednou zkoušel otevřít přece. Takže tohle už bylo po třetí. Heroin. Ještě něco. Už nic. Podívám, máme heroin. Ten bych mohl dát napsané. Bude čichací pes. Tohle je botička. To dáme na nějaký auto. Tak sobě ne, ale bylo tam nějaký auto, kam jsme dali botičku. A do redakce novin. No já jsem si to myslel. Tady je takový červený auto pěkný. Aby jsme nasadili botičku. A potom řekl šéfredaktorovi, že má botičku na autě. On odběhne a my si sedneme k jeho počítači a něco uděláme. Třeba nějakou lumpárnu takovou. Nasadíme botičku teda. Co to má znamenat? Zkuste to uhodnout. Zase tolik symboliky v tom není. Vy jste mi nasadil botičku. Bingo! Ale proč? Aha, tak to není auto toho šéfa nově. A důvod? Za používání neoklukovaného benzínu. To je dobrá hláčka. Za používání neoklukovaného benzínu. V životě jsem o něčem podobným neslyšel. To je nějaká novinka, ne? Ne. Jo. A jak takovej kolek na benzín vypadá? Kdybyste měl okolkovaný, tak bych vám ho ukázal. Vážně? Jo. Jen tak bez okolku. Samozřejmě. A co vaše auto? Tam by kolek být měl, ne? Ne. Zapomeňte na to. Takže můžete mi tu botičku sundat? Ani nápad. Teď jsem z vás ještě nic nevyždí. Totiž musím vám přece udělit pokutu, ne? Za co zase? Myslel jsem, že se to vyjasnilo. No. Nesprávné parkování to má asi dobře. Za maření úředního výkonu. Za maření úředního výkonu. Tak já mařím úřední výkon, jo? No, tak nějak. A jak se to v praxi asi projevuje, ha? Zatím jste mi nedal ani korunu. No jste snad nějaká charita? Co pak nemáte dost peněz? No, šetříme na nový uniformy. Aha, a já vám na ně mám dát. A to vám nestačí všechny ty poplatky? Co je doma, to se počítá. Nic vám nedám. Tak se mi zdá, že jste nějakej prostořekej. Tak
co tady tak probíráte v chatu? Už tu botičku. Ale co vás nemá, musím vám přece dát pokutu. Za co zase? Za znečišťování města konzumními odpadky. Máte na mysli ten kelímek? No jasně, a z toho už se, milej pane, nevykroutíte. Za to jsou tvrdý pokuty. Tak já to uklidím. Pozdě, takže... Je to jen kelímek. To bude za... Od malý bezvýznamný firmičky. 5000. Cože? No to je přece moc. 5500. Slitujte se, mám ženu a kupu dětí. 6000. No kdo nasytí hladové krčky? 6600. Manželka mi urazí hlavu. 7000. To už vám rovnou můžu dát všecko, co mám. Dobrý nápad, jsem s tím. A co když vám nedám nic? Zavřete mě, co? Jo. Udavte se. A klíčky od auta vám nedám. Já radši hodím do kanálu. Není zapotřebí. Nemáte číslo na odtahovou službu? Vy... Naschle. S Bohem. Jo. Jsme mu dali, co? To se můžu vzít, ještě klímek, to se bude ještě hodit. Můžeme do té redakce asi. Podíváme se na dveře. Redakce novin Paranoia Express. 7000 to bylo v té době hodně, no, to byla výplata. To nám fakt zadal ty prachy. Ty vole, máme tam 9100 teď. No to už je hodně slušný. Nedaleko Lupan bylo nedávno nejen spatřeno, ale dokonce i vyfotografováno UFO obřích rozměrů. Více se snad dovíte v některém z našich příštích vydání. No ono totiž, tam se nějak ztrácí lidi nebo co, že jo? V tom budou ty UFOni hrát roli. Tam to má nějakou spojitost s tím mimozemšťanem. Milan už má 400 hodin. To je pěkný, gratuluju. Můžu ještě na slovíčko? Jasně, ale dělej, nemám času. Potřeboval bych něco otisknout. Zase? A co by to mělo být tentokrát? Ale vlastně nic. No. Mám tady pro víc nějakou lumpárnu nebo něco? Tady lístek jedna, hele, můžu řešit. Fotky a tohle. S tímhle můžu teď probírat dost věcí. Faktura. Jo, ne s tímhle, to je nástěnka, co oni tam mají. No to nevím. Daruj své orgány již dnes. Přihlaš se i ty do klubu přátel UFO. Fotka z dovolené. To už jsme asi prošli všechno, ne? Lístek 2, lístek 3, 4, fotka, lístek 1. Faktura. To jste zase vy? Jo. A zase nic nepotřebujete? Ne. A tady nám někdo radil, jak jsem udělal tu krabici. Že by se měli hodit do okna. To světka, tak to zkusíme. Já mám pocit, že jsem to nějak zkoušel mířit na to okno takhle. No, mě to nic nenabízí. Ono to asi bude potřebný, ale až potom. Zatím nemáme důvod tam chodit. Teď to nejde, hele.
Zase kouknu do nápovědy. My potřebujeme orla pořídit. No, musíme jít do Zvermexu, potřebujeme orla. A ten nám tu krabici. Asi nějak. My to tam máme doručit do toho okna přes orla. A ještě tam chybí asi cedulka. Tahle, ta vizitka, to máme asi taky dát. Jošmej. Počkej, nebo nějak to psali, tu vizitku, na tu vizitku. Tak. A je to, už je to poštovní balíček. Teď už jenom potřebujeme někoho, kdo by to doručil. Takže musíme jet zase do Zverimexu. A má tady orla. A my ho potřebujeme. Docela bych si i koupil nějakýho mazlíčka. A co byste si teda představoval? Chtěl bych si koupit toho orla na pokladně. Ale tohle je vzácný druh poštovního orla a navíc má prý tuhé maso. Nic mu neudělám. Jen mi ho prostě vyměňte za tyhle peníze. A navíc je to maso velmi, velmi hořké. Toho orla. A ta spousta peří, panečku, kam se hrabe polštář? Ticho. Tak dobrá, stojí 12 000. Cože? Vyť je na cenovce 1200? To víte, daně. Jaký daně, chlape? To jste si teď vymyslel? Nevymyslel. Vymyslel. Nevymyslel. Vymyslel. Nevymyslel. Vymyslel. Vymyslel. Nevymyslel. Já s vámi řeknu nevymyslel a on řekne vymyslel. Nevymyslel. Vymyslel. Ha, dostal jsem vás. Ne, ne. Jo, jo. Ne, ne. Jo, jo. Ne, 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 ne. Tak dobrá. Nechte si ho. A mně dejte těch 12 000. Vždyť jste mi žádné peníze nedal. Máte pravdu, ale vrátil jsem vám toho orla. Ale za toho orla jste taky neplatil. A proč bych měl platit za zvíře, který jsem si nekoupil? No, klidně si mě prohledejte. Vidíte snad nějakýho ptáka? Dobrá, vzdávám to. Dejte mi těch 1200 a vemte si to nebohé zvíře. Tak se mi to líbí. No dobře zblbnul, co? Dobrý, jdeme. Jedem. Tak, přiděláme orla na to. Já se teď můžu dostat nahoru potom? No, když plháme za svědkem. A tady máme svědka. Takže ta cedulka to byla pro toho orla, aby věděl, kam má letět, jako. A myslel, že to, zajímavý. Poštovní holub, no, on potřebuje mít adresu doručení. Dobrý den, já jsem od policie. Mohl bych vám položit několik otázek? Ptal jsem se, jestli bych se vás mohl na něco zeptat. Cože? Co to? Co si to povídal? Ježišmarja, on je snad hluchej. Tambotr se ptá, to je Luděk Sobota. Tady pan krátce mluví. Luděk Sobota, no. Tady Tereska píše, Rudíko, kdy bude, prosím, zase to zoo, včera mě to hodně bavilo. Jo, no zase zahraju, neboj, uděláme stream. Nevím kdy, ale bude.
jestli bude zítra stream a jaký, jestli vím. Star Wars Jedi by si chtěl tak dá. Hele, já bych zítra udělal asi Diablo 4, protože to dostalo ray tracing, abych to rád vyzkoušel. Dal bychom si to s překladem automaticky, takže to budeme v češtinu. Diablo už dlouho nebylo, 4, to poslední Diablo. Přidali tam v updateu ray tracing. Bych si trošku to vyzkoušel, jaký to je. Co říkáte? To by se mohli, ne? Haló, dědo. Na mě už padá únava, já vám dám hlasovačku. Já ti vůbec nerozumím. No, to je konec. Dám vám hlasovačku a ohodnote to. Jo? Včera to vyšlo na Steamu. Má to nápovědu, je to přizpůsobené na moderní displeje a ještě nějaký další drobnosti. Na mě to podporuje moderní Windows, nemusíte žádný DOSBox mít, nic takového. Tak, hlasovačka už asi běží, teď vám ještě hodím pravidla do chatu. Pro toho, kdo to nezná. Prodává se za symbolicky 4 eura. Holda, a to je úplně zapakatel, můžete zazpomínat. A nějaké věci jsou jako ostrý, že to fakt jako je vylepšený trošku. Jo, ten text a tak. A i to dobře vypadá, když také roztažený, mě to jako... jsem myslel, že to bude blbý, a je to dobrý to. Bloček vezmeme. Hůlku. Co něco uděláme? Normální akvárko. Trubka. Nemáme pak do té trubky něco udělat, se nějak pamatuju, vysavač. Zkusím, jestli umí odezírat. Máš to marný, já neslyším ani tuk. Někam mi zapadlo to naslouchátko. Nemá to cenu, je hluché jako nemáme pařev. Vyrobit naslouchátko, já tam mám nějakou elektroniku u sebe. Já myslím, že jo, že my tam máme něco vyrobit. Máme šňůru na prádlo, psa. Lahev. Propiska. Nevím. Takhle. Tady mám tohleto, ten bych mohl takhle nějak. A to mi ale nenabízí, že bych to nějak opravil. A ten pes se má kombinovat s čím? Tady to nevyřeším. To ne, teda. Já myslím, že nějak to bylo s tou trubkou. Tak asi nebylo. Kdyby to šlo, tak by to bylo označený, to není. Ještě se kouknem do nápovědy. Já koukám, kolik mi zbývá, než dokončím den, no hodně to. Aha, to ztracené na sluchátku je v tom akváriu.
Jo, tady to pak zabalíme u toho sebevraha dneska. Tak teď už vím, co mám udělat. Tady si prozkoumáme akvárko. Jenom ta ryba je taková divná. V rohu se krčí malinké naslouchátko. Kousla tě, chlapče, kousla, že jo? Já to viděl. Nesmíš se divit, už dlouho nedostala nažrát. Chudá Adélka. Já Adélka to viděl. Ještě nevečeřila. Krimimo, přijde na strašný peníze. No, takhle na sluchátko nesebereme. Takže my potřebujeme tu rybu nakrmit, aby nekousala. Takže řešením je jít do Zverimexu, koupit žrádlo pro rybku. A krmení neprodáváte? Nic, co by vám chutnalo, snad jen... Možná si připadáte vtipnej, ale opravdu bych vám radil spolupracovat, nebo to tu všechno půjde do salámu. Omlouvám se, ale pro jaké zvíře, že jste chtěl to krmivo? Pro rybičky. Dejte mi krmivo pro rybičky. Obávám se, že jsem právě prodal poslední krabičku. Komu? To už může být jedno, nasaďte mi želízka. Mlčte. Tak komu jste to prodal? Nějakému pánovi. Jak vypadal? Normálně. Asi jako já? Ne, normálně. Nějaké... On nevypadá normálně. Zvláštní znamení? Vlastně ano, tuším, že na jedné noze měl kbelík s betonem. Cože? Kbelík s betonem. Kam šel? To bohužel nevím. To sebevrátilo. Jinak zdravím Majka Bellinyho, čau. Takže se vydáme rychle k mostu, než tam skočí. Už je tu. A k čemu ale to krmení pro rybičky kupoval, když chce spáchat sebevraždu? Nepřibližujte se, prosím, ne. Nepřibližujte se, nebo fakt skočím. Bez legrace, já to fakt udělám. Nejdu nevhod. Nepokoušejte se mě zachránit, nebo doopravdy skočím. A nebude se vám s tím kýblem špatně skákat? Varuju vás. Nepřemlouvejte mě. No tak teda už skočte. No a co, když se mi zrovna teď nechce? Ale, pán dostal strach. Víte co? Jděte si po svých. A když ne? No tak, co k sakru chcete? Nechcete mi vysvětlit, jaký význam má ten kbelík na vaší noze? Zkuste si chvilku povzbudit svůj policejní mozeček a řekněte mi, co mě asi tak udrží pod vodou. Dám se podat. No přece tenhle kbelík, ty hlupáku! Nepřipadá vám to jako fópa zkoušet se tu zabít? Proč myslíte? Vždyť je tu sotva pokotníky. Jak to můžete vědět? Prostě to vím. Vždyť... Ani není vidět na dno. No právě. Úplně promarněná sebevražda. Co tím sledujete? Nemáte strach z ryb? Tak s tím jsem naštěstí počítal. Mám totiž krmivo pro ryby. I pro masožraví? No vidíte, to mě nenapadlo. Aha, tak to vy jste jistě fanda do reinkarnace, že jo? Ani ne, to je na mě moc složitý. Podle mě je člověk zkrátka mrtvý a hotovo. A vám by se nelíbilo narodit se znovu třeba jako veverka? Proč zrovna veverka? No a proč ne? To já bych byl radši kanárek. Proč kanárek? Docela mi to vyhovuje. Třeba budete mít při losování štěstí. Snad jo. Já zkrátka tvrdím, že dneska frčí upalování. Myslíte? No jistě.
to potom v plamenech zařvete na celou ulici a všichni o vás vědí. Opravdu? To je zaručený. Že bych to přece jen zkusil? No, to je slovo chlapa. Ukažte, dejte sem to krmivo. Tak dobře. Jde se radši upálit. Těšilo mě. Přeju hodně štěstí při dalších pokusech. Jděte pryč, pořád ještě můžu skočit a já to udělám. Radši vás teď nechám o samotě. Snad vám to dodá odvahu. Tak jdeme do auta, jedeme ke Světkovi, vylezeme nahoru. Tak, hodíme krmivo do akvárka. Spíš nasypeme ho tam. Cože? To, rybě to nechutnalo. Se budeme naslouchat to. Ty vole. Chudák, Adélka, taková přítulná piraňa to byla. A žena, jo? To mohl udělat rovnou, nemuseli jsme se šaškovat. Ta z toho snad dostala infarkt. Nemuseli jsme šaškovat s nějakou potravou pro rybičky. Tak. A on je normálně tady v jednice, to je jako brutální on. Zastřel sice asi omylem, aspoň tvrdil to bezdomovce. Je mu furt červená bokova, nebo on dělá samý na plechy. Tady zabil Adélku, to... A ještě jiný věci tady dělal, jako fakt jako zlej. Že jo? To není kladná postava. Nemá to cenu, je hluché jako pařez. No tak mu dáme to na sluchátko. No ne, to je překvapení. Kde to bylo? U vaší rybičky. U Adélky. K čemu ho chudák nebožka potřebovala? Nevím, možná měla v uších vodu. Takže už slyšíte? Jako ryf? Rád bych se vás teda zeptal na pár věcí. No to víš, že jo, jen se ptej. Prejste svědek únosu. Prejste svědek únosu Jana Kostřába a jeho sestry Marie. Bohužel jo. Proč bohužel? Protože mi sem furt lezou v oknem, jo, nějaký lidi s dotěrnýma otázkama. Jak jsi se sem vůbec dostal ty? Dveřma přece. Ona tě moje, jak žena pustila, vidíš, no, zvláštní. Spousta lidí si s ní nerozumí. Naopak, je to velmi milá dáma. No jo, no. Takže přece jenom oknem. Tak smím se už zase ptát? No to víš, že jo. Tady je otázek. Okay. Tohle bych už snad nechal na příště. Prozatím s Bohem. Uložíme si to a výslech uděláme příště tohoto svědka. Jo? Tak koukám, že se nám to je automaticky uložilo. Ve 22.06. A tady máme ruční. Jo, a budeme vyslýchat svědka příště. Jsou 2 hodiny a koukám, že Michal šel spát, tak to je nejlepší. On nám to vždycky sleduje, kdy je nejlepší jít spát. Ne, já už jsem kaput. Jo, budu pokračovat příště, dáme tomu čísličko, první gameplay. A to bych chtěl zase znovu dohrát, teď s návodem už to půjde jako rychlej. A je to hezký, to se dá hrát furt. Už je to dlouho, co jsme to hráli naposled. Já už si to vůbec nepamatuju, to jsem zjistil. To člověk zapomíná. To. Jako
pěkný to. Je to hezká vzpomínka, no. Tak, a co se týče vaší hlasovačky, tak to dopadlo následovně. 2 byly pro 2 a 11 pro 3. Získává to maximální počet pařanských hvězd. Takže dáme 3. Tak, je to tam. Tak. Díky. A jdu ukončit loto. Vítězem se stává 1000 pařkojnů. Získává pařán Peter Porchius. Petere, gratuluju. Chci to připsat. Takže Peter Porchus má teď 59 153 pařkojnů. Nádhera. Tak. A dáme závěr. Děkuju bronzovým členům z více než ročlenstvím za jejich podporu, silverům stříbrným a goldům zlatým, mezi které patří Strider.cz. Mrkněte na jeho YouTube kanál Cestovní vlogy, dělá Petr Schiller, jeho teta Eva Karline, hraje tam na kytaru. Dále děkuju zlatému Marek Schneider, Peter Porchius, Jakub Macek, Martin Vožda, S14SH, jsou zlatý, pařani gold. A speciální poděkování patří tady Jakub Matus. Díky za veřejný odběr, dostáváš 20 pařkojnů. Děkuju novýmu veřenskému pařanskému členu Hans TV, CZT, dostal členství. Děkuju. A děkuju moderátorům. Od Jakuba Macka nebo od někoho to dostal, že jo? Tak. A přeju vám dobrou noc a naviděnou zase příště, jo? A spolu jdou taky. Zdař a pás.